Čem teď pracuješ, Honzo? Tak tato socha je z lípy 62 cm, což je jenom takový popis hrubý, a hledám schránku na duši. To se snadno řekne, ale je to hledání a rozpory, které prostě mám, protože si říkám, schránka na duši je také tělo lidské a má duši i srdíčko. Tak jsem vybral ten vnitřek, kde je tajemno a jsou tam ty duše. Říkal jsem si, jak ozdobím ten... Ten venek, a dvakrát už jsem to předělával, ale říkal jsem si, Marie, Panna Marie má modrou kolem sebe a tu bych chtěl ještě tady zpracovat pozvolna a silněji. Tady jsem škrabal ten a odstraňoval ten minulej nános a objevil se mi tady, když jsem doplnil jedno oko, objevil se mi tady obličej. Tak tvář, no, tak ta duše má tvář vlastně. Ano, ano. Mm. Tak to si rozumíme, ale já jsem to věděl a člověk zapomene ty, mám si to zapisovat. To ale nedělám, tak tadyhle zase jsem měl tu plochu. Mám modelku a ona nosí copánek vzadu. A ten copánek je zahnutý. A já, když jsem měl tady jen tenhle ten otvor, tamhle je ta část toho modelu narychlo udělaná a vystřihnutá, tak jsem prostě tu plochu, která tady nebyla a byla tady jakoby prázdná, tak jsem tam udělal ten zakroucený ocásek, kdy mi to pomohlo, a propojil jsem krásu ženy a tady s tím... Krásu lidské duše. Krásu lidské duše, a to je pravda. A tady ještě bojuju s tou barevností a s tím, zda je to dobré. Na povrch jsem potom tady použil docela snad hezká barevnost voskové tušky a ještě to přijde přetáhnout, pokud to obstojí, tak to nechám mému názoru, a tadyhle by přišel vosk a malinko ta plocha bude upravená, aby byla ještě malonko zajímavější, protože když s někým poznáváme i jeho duši jenom dialogem a podobně, tak zjišťujeme, že jsou tam takové vlnky a nerovnost a někdy krása toho člověka s tím, jak se chová k dalším a myslí na ně. Takových lidí bylo spoustu, ale nějak se na ně zapomíná někdy a nevážíme si jich. Tak děkuji. Já se ještě tak podívám skrz lidskou duši. Jo. Vidím tam tvůj ateliér.